Ahoj přátelé, já vás vítám na kanále Máma v Německu, tady akorát koukám do kalendáře a dneska už máme 29. ledna, tudíž pátek, ano, konečně pátek, že? Zítra už máme zase sobotu a neděličku potom, ano, už se těším na příští týden, protože v úterý jdeme na tu prohlídku, to určitě natočím pro vás vlog. Ono už bude skoro 8:30, my v 8:30 odevzdáváme dětičky, mám tady akorát, ano, táta už šel do auta. Kačenko, my teda jdeme, jo? Papa? Kačenka se učí, jak vidíte, ano, samostatná to holčička naše. Takže jdeme na to, no. Podvezeme děti a jdeme ještě do krámu, do obchodu. Musíme nakoupit s tátou dneska. Táta si bere znova auto. Já půjdu do školy, do školky pro dětičky s Kačenkou opět pěšky. My jsme se teďka byli i včera, i přes čírem, a docela v pohodě, jako, tak teďka budeme chodit pěšky. Akorát doufám, že nebude teda pršet. Ahoj! Tak přátelé, jsme tady. Jsme v Kauflandu. Já dojdu tak nějaký tašky. Táta štěště. Je hrozný počasí, ano. Bude určitě pršet, já to nesu. Takže máme nakoupeno, přátelé. Jak vidíte, koupili jsme něco navíc. Platili jsme 114,66 €, ale máme v tom hodně takových těch jiných věcí. Já vám to ukážu, co jsme koupili teda jako navíc, kromě těch prostě natahovacích třeba. A proto to teda se vyšpalo takhle nahoru. Jinak, přátelé, už hodně lidí má teda tyhle ty roušky. Ty PPF2. Ale ještě jako pár těch lidí nosí takový ty obyčejný lékařský, hlavně ti důchodci, kteří to ještě prostě třeba možná nemají peníze na to, nebo já nevím. I když jako teoreticky je pravda, že oni by si to správně měli vytrhnout v lékárně nějak zdarma, ale nevím přesně, jak to tady funguje, že nemám přesně zkušenosti žádný praktický. Takže tak. Jinak ale s hadrovou rouškou už nikoho nevidíte. Ty jsou už pryč. No. My jsme se zastavili ještě tady v autoservisu jednom. Táto tady má nějaký známý. Už se domluvil v práci s někým, že bychom potřebovali auto překontrolovat před tou cestou do toho Bavorska, jak jedeme k tomu baráku, ano. Je to přes jenom 1000 km, tak to chceme prostě zkontrolovat, aby to bylo v pořádku, vyměnit olej, ano. A něco nám v tom autě i píská, jestli to bude nějaký klínový řemen nebo něco, tak by se na to rovnou asi podíval. A říkala mi taťka, že by to odvez sem nějak v pondělí, ano, protože v úterý jedeme. A že by tady na to auto počkal, on tady prostě má nějakého známého, ano. Takže uvidíme, jak se domluvil teďka ještě. Teďka už jde, jsem to zvědavá. To co? Pondělok ráno od 10 mám plis. Já tu rovno počkám, víš? Jasně. Co by říkala přibližně cenu, spala jsi se? 70 € bude stát len to, len ten filter a olej. Filter a olej, hm. 70 € ale... Ještě robota a ostatní věci. Já jsem se rozhodla, že vám teda ukážu ten nákup. Ještě jednou teda stálo to teda 114,66 €. Toho jídla moc není, to vám kocovat teda ani nebudu. To je pár věcí, ale chtěla jsem vám teda ukázat takový to navíc, co teda nebylo jídlo, ano, nebo pití. A za první to teda byly tyhle ty ponožky, přátelé. Ani jsem si nevšimla, tam jsou to teda ponožky od Coca-Coly, ano. A stály teda 5 €. Já vám to teď řeknu přibližně, nebudu vám říkat ty centy. Protože jinak stály přesně úplně 4,99 €. Dále teda barva. L'Oreal. A tentokrát mám 6, ano, Dunkel Blond. Ta stála taky 5 €, taky asi 4,99 € nebo tak 4,76 € nevím přesně. Tuto jsou vlastně vlastně ubrousky, ty stojí okolo eura a tohle je toaletní papír, ten stojí okolo, myslím, že 2 €. Pak tady máme tuhle ty tablety, s kterými já peru, ty Arielky, ty stojí 5 €, takhle ten balíček, taky necelý. Pak tady máme pleny, ty byly v akci, ty stály necelých 20 €. Pak dvoje natahovací prostěradla, já jsem koupila tyhle cty. To je teda na madraci 140 až 160 širokou, krát 200. Ano. A talíře. Talíře, ano.
To jsou takový jakoby hluboký, ale já jsem jich vzala teda jenom jednu sadu, to je teda po 6 kusů. Dá se to použít i na polívku, ale my polívku jíme teda z misky, takže spíš pro malé dětičky na jídlo, aby jim to nevydalo se. To je to jídlo, toho moc teda není, jsem říkala. Ano, od všeho trošku, dokonce i maso máme nějaký. Já to teďka vypalit a pak se teda najíme s Kačenkou. Tato, ty asi se taky dáš nějaký normální jídlo, ne? No, já si dám toto za to. OK. Já si nesu do rádu. Dobrý, tato jde právě do práce. Odkud to děláš? Od 12. Jo, už to tady vidím. 12:20. Tak, to je Kačenky oběd. Kačka má právě pauzu. Tady střílí nějakou hru. Co to je zač? Tato? No. Já ty starý talíře asi vyhodím, ne? Tak, to je moje polivčička. Jsem si udělala žampionovku. Tak co, jak to vypadá? Jaký máš zadání? Tu už je velice automatiku. Hallo zusammen, přečti mi to. Hallo zusammen, ich schicke euch mal die Aufgaben für morgen. Ich bin wieder in der Notbetreuung. Kačenka má teďka úkol z religionu, z náboženství, přečíst si dvě stránky a vypracovat ty otázky, co jsou tam na konci. To jsem zvědavá. Ukaž nejdřív ty otázky. Co mi zač? Der Mensch ist von Gott gewollt und geliebt. Aus welchen Aussagen in Genesis 1:26-31 kannst du dies herauslesen? Kači, mi to budeme muset asi objednat teda, jako tu Bibli, protože to je špatný, když nemáš. Víš co? Moje milí, právě tady byl pošťák a přinesl mi balíček. Takže jsme ho samozřejmě otevřeli a koukejte se, co je uvnitř. Takže vevnitř byla vrtačka. Ano, ne vrtačka, to je šroubovák, to je akuška, ano. My jsme vlastně všechno objednáváme teďka od toho Boše, takhle ten profi, Boš. A je tam tohle ten Boš šroubovák s těma náhradníma třema vlastně hlavama, plus tady jsou, to jsou taky ty byty, ano, všelijaký násady, které vlastně můžete dávat do toho šroubováku. Tady se vlastně dávají ty hlavy, tyhle ty, ano, nasazujou, no jsme to zvědavá. A vy vlastně tuhle ten šroubovák, a vám na ně dám odkaz, můžete i otáčet, takže vlastně můžete třeba i ten vinkl, jo, víš co. Do vinku šroubovat. To znamená jako do... Ohnout ho prostě můžeš, víš? Takže tak, no. Tak to vypadá. Já vám samozřejmě dám odkaz. Do popisku videa. OK. Takový lehoučkej, krásnej. A my právě, jak se chceme teda stěhovat, tak potřebujeme rozšroubovat tady spoustu věcí, tak proto jsem to teda objednala, protože to by bylo strašné, jako budu se rozdělat. My jsme si to doteďka vždycky poučili, protože ten, co nám koupil Honzík už asi před 3 rokama, tak ten už nevydržel, ten vydržel asi jenom rok, ten obyčejný. Takže si myslím, že do těch věcí se jako vyplatí investovat jako fakt víc peněz a koupit si něco kvalitnějšího. Byl k tomu i tohle ten kufřík. Ano. Jo, uklidíš? Těžká. Dej tam i ty návody. Prýžovečka. No ale je lehoučka, ještě mají potom asi o 40 euro dražší a ta je jakoby silnější, protože tuhleta má jenom určitý vaty. Tu sílu menší, víš, má tato. Takže přátelé, vyrážíme. Za 10 minut máme jít ve školce. Připravila jsem se tady kaťku káru. Můj Mercedes. Mezi kočárama. Ano. Ano, Kačenka už taky jde. Čepici hlavně, jo? Tak by se šla pro rukavice. Dobrý, takže jdeme. Rukavice si tam sedme, kdyby náhodou mi vzíbí ruce včera. Ono tam prší, jako jo? A já pořád pyžama. Je už. Tak, jsme připravení na rozběh, ano. Ono teda jenom fakt malinko poprchává, což je teda jako dobrý. Takže jako ještě jsem si říkala, že něco máme jako natočím, když jsme vyšli. A pak teda začneme pět, že to už asi natáčet nebudu, že? To budu sotva dejchat, že? Jdeme na to, Kači. Jdeme na to? Jo. Jinak přátelé, Kačenka si ještě nesmudla pyžamo, ta si vzala přes to pyžamo, ty kalhoty, ty přesťákovky a bundu a tak, jako jo. To je zbytečný, ne, se převlíkat, když je korona. Tak jdeme.
Já si musím sundat batoh, aby mi neskákal na těch zádech. Přátelé, jsme u školky. Terezička už k vám vyběhla, bohužel v botičkách, v bačkůrkách, tak se musela vrátit a přezout se. Takže tak, takže na ní musíme počkat, až se obuje. A pak jdeme teda pro Anu. Ano, Terezička už je obutá. Já jsem zabudla na boty. Zapomněla boty, to nevadí. A máš obrázky, veď? Co jsi namalovala, ten sněhulák? Kož to? Je, už to všechno padá. Sněhulák, ano, krásný, ano. Všechno nám to padá. Dáme to do kočáru, jo? Do tašky. Tak pojď, jo? Jdeme pro Aničku. Tak nemůžu dejchat, jo? Takže jako rychle s tou rouškou pryč. Tereska? Anna a Kačka. My už ani nepotřebujeme kočár, viď? Co? Vůbec nepotřebujeme, viď? Akorát je mokrej a špinavej teďka. Hotovo. Prší, jo, ona si jde pro lešník. Esregnet, hele. Esregnet, esregnet. Tak, otevří lešníka, či otevří ho? Tam ne. Jo. Pojď, ty budeš se nám okrát. Tady, nedělej to, že budeš se nám okrát. Nemáš vysokačky. Ani pojď, taky nemáš vysokačky. Takže přátelé, máme 6:45. Já půjdu zbudit Honzu. Ještě nejdřív teda umyju nádobí. Kačenka si vzala obě dvě holky do vany. Já musím teda ale za chvíličku Aničku vyndat, protože aby to neměla moc dlouho. Oni se potom ještě budou s Tereskou chvilku hrát. Tam se sebou vzali nějaký panáky do té vany. Tak, no. Já potom by jsem trochu tady poklidila, protože v 8 je táta, no. Takže jsem zvědala, co ještě natočím, jestli nic, tak se mějte krásně a uvidíme se u dalšího vlogu. A to nevím, kdy přesně to bude. Dneska je vlastně ten pátek, v úterý jdeme tam, tak to bylo natáčet určitě, ale mezi tím ještě určitě aspoň jednu něco natočím. Takže mějte se krásně a čau. Takže přátelé, je nás budící den. Sobota, ano. Táta odešel do práce a byl tady akorát pošťák a přinesl dva balíčky. Takže už asi vím, co tam vevnitř je. Já tam drahá houčička mi to rozbalí pro vás. Tak. No čau. Jak vidíte, Tereska už se tady oblíká. Máš tady krásné šaty. Kačka ještě v pyžámku. A hele, Kači, co přišlo dneska?